Tak, tloušť, plotice, tloušť, farma, ostroretka, vodoura kosím, s blátem zápasím, na tebe volám, břehy jsou tam, ty tam, topím se, zajacem žabých blan, potopen, osedlám v ránu s šupinou, odletím v mračném kránu, hledal jsem, milou svou v oceánu, vzala jí voda, solí v srdci ráno. Těch samic máme dost, aby jsme v tom měli bordel. Pokud je muž vystavený estrogenům, tak... Není to koření estrogen? Bude mít takový leklý spermie bez ocásku, který tam jenom tak budou ploužit, vůbec se nebudou mrskat a nebudou vůbec rychlí.